Tak jo, čus lidi, vítám vás u novýho videa. Dneska jsem tady po dlouhý době, vlastně po asi 3/4 roce, zase tady s mojí milovanou přítelkyní Tereskou. Sledujte na Instagramu Tereza Votrubová a tady to máte, hoďte tam follow za ten výkon, který tady dneska předvede. A protože minulý video mělo celkem úspěch, tak jsme se domluvil sem se, že natočíme dneska pokračování. Takže pokud se vám video bude líbit, hoďte tady like, odběr, sdílejte, zapněte si zvoneček, sledujte i mě na Instagramu a na TikToku a můžeme jít na video. Chceš něco říct i ty? Užijte si to. Minule jsme trénovali základní salta, front flip, side flip, back flip. Já vůbec nevím, jestli jsme stihli. Jo, side flip jsme ani nestihli, udělali jsme back flip a front flip. Ono, je to náročnější. Terka je šikovná, takže se prostě na to vrhneme, zopakneme backo, to jí bude úplně v pohodě. A pak si vyzkoušíme nějaký nový věci, třeba double backo, double full, double front, palm flip. Uvidíme, k čemu se dneska dostaneme, už moc mluvím. Jdeme na to. Hej, nechceš jít jakoby točit to video? Za co tě platím? Takže za nic. Prosím, pojď skákat. Jdem na to. Dopředu omluvte Terku, že je taková stydlivá. Ona se mnou na těch videích moc často nevystupuje a z toho důvodu bude taková ťuťu, prosím, musím tam být. Takže to. Ne, ona jakoby je fakt drsná normálně, jo. Jenom na to video je taková jako stydlivá. První pokus a vypadá to, že přece jenom si něco pamatuje, protože to bylo úplně v pohodě. Mám bobky v kalhotech. Mám bobky v kalhotech. Tak jo, pokus číslo 2. Tohle je moje holka, je to odvážlivec. Rozhodla se už po druhý pokusu, že to půjde sama. Tak pojď, můžeš. Nechci. Hele, na to, že se ho neskákala tak dlouho, tak tohle byl skvělý pokus, přetočila to přes hlavu. To je něco, za co většina dětí, který trénují, by tady trhali ti ruce. Většina to skáče na hlavu totiž. Není to jednoduchý po roce dělat backo. Musíme trénovat častěji. Vy vidíte její obličej, ale ona dělá tu trampolínu úplně. Voda! To tam skoro máme, zbývá malej kousíček a Terka bude opět umět svůj vysněný backflip. To je prostě její sen, dávat backo. Je můj sen, aby dávala backo. Můžeš! Paráda, je to tam, dámy a pánové, a máme to a můžeme se vrhnout na něco dalšího. Hele, ale tady ten druhý díl učím svoji přítelkyni, a.k.a. Teresku parkour a proto bychom mohli dělat konečně nějaký pořádný parkour. Takže, přesunuli jsme se zde do parkourové části a budeme tady trénovat nějaký přeskoky. Jako první budeme two-hander a já vám ukážu, co to je, jo. Dobrý. Pokud chceš, aby to vypadalo líp, stylovějc, tak hoď ty nohy jako hodně nahoru. Wow. To bychom měli ten nejlehčí přeskok a teďka budeme postupně. Budeme nabývat na intenzitě, obtížnosti, prostě bude to furt obtížnější. A další trik, budeme step speed. No, to dala první pokus. Úplně tak, jak jsem to předvedl. Další budeme speeda, předvedu. Takhle. Musím kopnout tu nohu. To tě zrychlí. Já se odrážím z levý, tak dopadám na levou. Jo? Ano. Tak už mě jako to nevěděl, tak ukáž. Já tam jenom nedělám to tvoje čivný chodla. Ne, tak to dnes. Tak to se teda neodrážíš z levý a dopadáš na levo. Jo, jo, jo. Jo? Yes. Tak jo, to bys tam měla, plecák. Ok, tak půjdeme shoulder vault. To vím, to je takový to... Zase předvedu. Tohle je shoulder vault, takzvaná otočka přes ramena. Promáhneš a hnedka sem někam na okraj položíš rameno. Hledneš tam na záda, nohy máš nad sebou a převalíš se do strany.
nesmíš mít nohy sem, jo, protože to by si pak spadlo na kolena. Musíš tam mít takhle a přepadneš na nohy, víš? Make sense, co? Tak to pojď skočit. No a teď to jenom rychle. Rychlejc, rozhodnout. Ale já se, ježišmarja, nechci. Vyškuj, brík, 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 brík. Já se tam nejsem schopná jako rychle na to. Už jsem zadřela. Honí tě policajti. Je vidět, že tě nikdy nehonili policajti, protože to by si zdrhala trochu. Nejde rychle, prostě já proč. Já to natočím tak, aby to vypadalo rychle. To bylo hezký. Bylo hezký, to se mi povedlo. A je to tady jeden z nejvíc legendárních triků parkourových, který by měl každý správný parkourista umět, je? Kong. Dobrý. Pokud chceš být ten správný parkourista, tak by si měla umět konga. Důležitý při kongu je dát ruce co nejdál na překážku a vyhodíš zadek nahoru. Vyprsíš dopředu a ten zadek máš nahoře a to protáhneš. Ale z toho běhu, čím rychleji se to půjdeš, tím je to jednodušší. Tak co, jak se cítíš na konga? Už jsem utahana. Půjdeme už domů, prosím. Vy si ještě žalizela. Pod pěžinou upuštěla seriál a další večů. To bude větší sranda, než jsem si myslel. Já tam nejdem ty nohy pod. No tak to pojď, dát rovnou přes bednu. To nedávám, já jsem netřelo přes bednu rovnou. Ne, na zemi je to těžší. Prostě jakoby dej do toho rychlost. Skončím ksichtem zemi. No? Ty tam nemusíš nechávat ty ruce. Kong není o tom, že ty skočíš a protáhneš tam ty nohy. Plácneš a dáš ty ruce pryč. Mění všechno. Jo? Tak schválně, jestli to všechno změní, jo? Jak se říká, a tady to sedí úplně přesně, neříkej jo. Hop, dokud nepřeskočíš. No a co je ta levá ruka, tato? Ukaží. Ne. Proč tam nemůžu zůstat? Maličko líp. Budu nechávat tu ruku. Teda občas, tam nedám předkem, já tam jdu zadkem, bokem. Já jdu do driftu. Člověk nemusí dát všechno na prvním tréninku. Jo, uhni. No, tady jdu, tak uhni, malý krok tam byl. To nebylo hlavně. Já půjdu bokem. A tak, je to, tak je to ono, to je ono. Je to, dalo se to, je to kong bokem. Pokud tady padne aspoň 2000 lajků, tak natočíme, učím svojí přítelkyni parkour číslo 3. Tam už to pošleš jakoby rovně. Mě zajímá, kdo by mi to uznal jako Kong a kdo by mi to neuznal. Ok, napište to do komentářů. Kdo by to uznal jako Kong a kdo by to neuznal. Tak jo, jdeme na poslední věc, protože správný parkourista musí umět i vyskakovat na zdi. Ok. Takže jdeme zpátky k trampolínám a zkusíme si pár výskoků na zeď. Nahoru. Máš to tam. Tak jo, fotky rozdaný a výskok nahoru. Je to zeď, dvoumetrová. Líp než takhle. První půjdeme do vzporu. Do vzporu a pak dáš nohu a vylezeš. Do vzporu a noha. Ne koleno, noha, chodidlo nahoru. Představ si, že lezeš na betonovou ostrou zeď a dáš tam koleno. Co se dřeš? Proto se tam vždycky dává chodidlo, nedávej se nikam kolena. Co když mám chraniče na kolena? V životě jsem tě neviděl s chraničema na kolena. Dobrý. A teďka do toho krajina. Do krajina už, že se musíš víc rozeskákat a rovnou skočit jednou nohou nahoru. Hop. To se nepočítá. Jo. Ono by se ti to líp dělalo, kdyby jsi tam nedávala ty ruce hned. A poslední, když tam budeš skákat, už bude oběma nohama. Ne, klidně se můžeš dát zase ty tvoje ruce a vyskočíš to. Oh. Ano, jo, to nebylo ono teda.
Tohle poslední pokus byl bomba. Jo. Bez toho kolena. A máš to tam. Yes. Dobrý. Je to tam. Je to tam. Tak jo, dámy a pánové, tady to bude z tohohle videa všechno. Pokud byste chtěli další video ze série, už vlastně třetí, potom to bude video. Když tady dáte 2000 lajků, tak to natočíme. Prostě, kdybyste to chtěli, dejte tady 2000 lajků a my to natočíme. Jsem se v tom zamotal. Házejte lajky, pište do komentáře, jestli to, co Terka předtím skočila, byl Kong. A pište do komentáře, jestli se vám video líbilo. Řekni něco tam taky, ať tam. Já jsem ne. Já jsem ne. Kdybyste chtěli, hoďte Terce follow na Instagramu. Honzo, tam. Jo, mě taky, děkuji. A na TikToku. Tak jo, a ty to ukonči. Čau. Čau.